Hezký den, vážení diváci. Nové zprávy kabelové televize jsou připraveny a já vás vítám u jejich sledování. Nejprve si vyslechnete zprávy z radnice od pana starosty a místostarosty. Pak se zúčastníme slavnostní akce ve Snědovicích. Další obrazová reportáž je ze soutěže dobrovolných hasičů. Jak štětské děti oslavili svůj svátek, se podíváme na Husovo náměstí. A závěr bude patřit mažoretkám. Vážení spoluobčané, po kulturním svátku, který se uskutečnil v našem městě v podobě festivalu dechových orchestrů, vás opět seznámím s hlavními body z jednání Rady města a zastupitelstva města. Rada města schválila další žádosti na finanční příspěvky pro konání letních táborů dětí, a to pro Tomáše Ryšánka, kde záštitu dává základní škola Tomáše Garrigua Masaryka, Jana Macháčka, záštita základní škola Ostrovní a pro dům dětí a mládeže. Rada města schválila přidělení uvolněného nebytového prostoru v obchodním centru pro zřízení vinotéky panu Lukáši Olivovi. Zastupitelstvo města schválilo odprodej akcí prádelny akciové společnosti jedinému vážnému zájemci, a to společnosti Centr Renatex, za cenu 15 milionů korun. Podmínkou je převzetí záruk města nad úvěrem, který si vzala prádelna v roce 2002 na nákup nové technologie ve výši 16 milionů korun. Úvěr prádelna splácí dle plánu. Hlavním důvodem prodeje akcí je získání ekonomicky silného majitele, jelikož prádelna je závislá na zdravotnickém prádle a právě pražské nemocnice dluží prádelně Štětí cirka 10 milionů korun. Zastupitelstvo města vzalo na vědomí hospodaření města za první čtvrtletí letošního roku. Zastupitelstvo města schválilo výkup pozemků od státu, to je od Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Jedná se o pozemky v areálu bývalého bytového podniku. Zastupitelstvo města schválilo žádost o bezúplatný převod pozemků od státu na město pro výstavbu 21 rodinných domků. Tento areál vychází z územního plánu. Zastupitelstvo města vzalo na vědomí informaci o postupu v likvidaci pohledávky ze směnky, kterou město avalovalo v roce 1994 v souvislosti s výstavbou kabelové televize. Firma FCA, to je nástupce firmy ATS, připravuje odkup směnky a tím bude zrušeno i ručení města. Zastupitelstvo města schválilo zveřejnit záměr na prodej pozemků za účelem podnikání. Jedná se o pozemek za firmou pana Musílka a na výstavbu rodinného domku v ulici U cementárny. Přeji vám také dobrý den. Chtěl bych vám sdělit pár novinek ve věci programu nulové tolerance, kterou město chystá a která vzbudila poměrně velký zájem jak mezi občany, tak i v okolí. Zastupitelstvo sedělo na prvním pracovním zasedání nad programem nulové tolerance a zjistilo, že jde o velice závažný, ale zároveň složitý problém. Nejde o to vymyslet na přestupníky a drobnou kriminalitu postihy, ale jde o to vymyslet takové postihy, které jsou realizovatelné, které můžeme v klidu přijmout a vědět, že postižený bude nucen a schopen tyhle postihy
zrealizovat. Takže probrali jsme první dvě kapitoly, jsou to jednak řidiči a vůbec prohřešky v dopravě. Probrali jsme také dlužníky města. Máme spoustu zajímavých opatření, se kterými vás seznámíme v okamžiku, kdy bude nulová tolerance přijata jako program. Městské zastupitelstvo musí provést ještě jednu debatu nad zbylými okruhy drobné kriminality. To se bude konat 1. července. A poté musíme projednat dále všechna opatření také s policií, se státním zastupitelstvem, ale i s krajským úřadem, s odborem sociální péče a s dalšími odbory. Tak, abychom s našimi opatřeními uspěli, abychom je nevymysleli a oni nám je nezamítli. Takže mějte trpělivost, chystají se opatření pro to, abychom byli město zdravé, čisté a bez velkého nárůstu kriminality. Štětská radnice, speciálně odbor sociálních věcí a zdravotnictví, mimo jiné spolupracuje i s Ústavem sociální péče ve Snědovicích. 10. června byli zástupci Městského úřadu do Snědovic pozváni na slavnostní akt, který se odehrál na nádvoří opraveného zámku. Před stoly plných pochoutek, včetně šampaňského, svítil z brusu nový automobil. Dar pro obyvatele tohoto zařízení. Tento vůz slouží díky příspěvkům uvedených firem. Četli jsme na novém vozidle mezi logy zúčastněných firem. A ředitel agentury Kompakt, pan Kánínský, nám osvětlil, že po vzoru vyspělých evropských zemí i jejich firma pomáhá vytvářet, zdokonalovat a obnovovat vozový park v zařízeních, která svoji činnost zaměřila na výchovu, vzdělávání, rehabilitaci a integraci zdravotně či mentálně postižených spoluobčanů ve vybraných zařízeních. Díky 30 sponzorům, mezi nimiž nechyběly ani štětské firmy, mohl ředitel Snědovického ústavu magistr Rostislav Kolačev převzít klíčky od nového vozu, který bude sloužit k přepravě obyvatel zámku. Přivítáním velitelů družstev zahájil 12. června starosta města Antonín Bém 20. ročník soutěže dobrovolných hasičů o pohár města Štětín. Na stadionu pak společně se starostou místního spolku panem Sudkem a zástupcem integrovaného záchranného systému z Litoměřic pozdravil samotné soutěžící. Tentokrát do Štětí přijelo zápolit 12 družstev, z toho jedno družstvo veteránů, 2 družstva žen a 9 družstev mužů. Startovalo se střídavě ze 2 stanovišť a každá skupina mohla útočit 2x. Počítal se lepší čas. Měření zajišťovali hasiči ze stráže pod Ralskem. Celé dopoledne čerpadla doplňovala nádrže pro závodníky. Nejdříve pro mužská družstva, pak provedli útok veteráni a nakonec družstva žen.
A výsledky? V kategorii muži převzali pohár hasiči z Hrobců. V ženách vyhrála děvčata z Předonína. Pro zajímavost, Štěťáci byli pátí. Ceny předával pan Sudek a Jiří Ďuriš. Pátek 4. června Husovo náměstí ožilo. Štětské děti zde slavili svůj svátek. Dům dětí a mládeže, Franča, Norské sko a kulturní středisko města Štětí pro ně připravili bohatý program. Děti se mohly zúčastnit mnoha soutěží, za které dostávali drobné dárečky a sladkosti. Nechyběl ani skákací hrad. Plno dětí mělo žluté kšiltovky. Od paní Šedivé jsme se dozvěděli, že společnost Norské skok Štětí chce rozdáváním těchto čepiček s reflexním lemem zvýšit bezpečnost dětí v souvislosti s blížícími se prázdninami. Děvčata ze základní školy v Ostrovní ulici pod vedením paní učitelky Aleny Kloboučkové vystoupila v několika skladbách. Všechny přítomné pak zaujala pohádka Teplického divadla v Pytli a představení historického šermu. Mluveným slovem celé odpoledne provázel pan Tomáš Mikulský, který zároveň představil své svěřence v tanečním vystoupení. Za symbolickou cenu bylo zde možné zakoupit keramické upomínkové předměty dětí z diagnostického ústavu z Čížkovic. Svátek dětí se vydařil a spokojené úsměvy na tvářích těch nejmenších byly poděkováním všem ochotným dobrovolníkům. Na 5. červen připravilo kulturní středisko na Husově náměstí oslavy 30 let od založení štětských mažoretek.
bohatém programu vystoupila mimo jiné i skupina Neto, která doprovázela zpěvačku Hanu Horeckou a Josefa Laufra. Poté Tomáš Mikulský, vedoucí současných mažoretek, který celý program uváděl, předal prostor dirigentu dechové harmonie panu Jiřímu Hockému. Kapela se zpěváky Tomášem Kotěrou, Venuší Klupákovou a Zdeňkou Březnovskou pak doprovázela vystoupení třech skupin mažoretek. Podvečer pak všechny tři skupiny mažoretek jako překvapení předvedly divákům dárek, který ke svému výročí dostali. Nové stejnokroje. A poté pan Mikulský děkoval těm, kteří se po léta o mažoretky starali. Panu Josefu Kejíkovi, bývalému vedoucímu odboru kultury, magistru Jiřímu Lhockému, dirigentu dechové harmonie, Janě Šilhanové, Daně Beranové, Hubertu Šilhanovi, Dagmar Řehákové a Evě Novákové, která ještě nedávno mažoretky vedla.
Do dalších let přejeme děvčatům mnoho úspěchů při reprezentaci našeho města doma i v zahraničí. Moudrý potles pro všechny, co tady stojí, protože se to zaslouží. Mažoretka, my se s vámi loučím a těším se na další setkání u nových zpráv. Naschledanou.